Ahoj, čau a nazdar, já vás dneska vítám u, dalo by se říct dalšího, ale řekněme tomu prvního dílu z naší nové série, a to je Shakespeare Fidget. Ano, já se vám doopravdy přiznám, že na YouTube jsem se hned od té doby, a asi před 2 lety, už to tak 2 roky trvá, co jsem začal natáčet, jsem řekl, vyhnu se Shakespeare Fidgetovi. No, ne, že by to bylo špatný, to ne, ale také spomně zvuky. Ba naopak je to super hra, ale je to takový, že musíte... Je to jakoby fakt hrozně čekačka a já jsem říkal, já u ní dlouho nevydržím a teď si to rozkliknem. A prostě nevím, ale prostě jsem si řekl, když to lidi chtějí i ten cech, tak já jim udělám radost a budu z toho natáčet, třeba mi to chvíli vydrží a ba naopak třeba si udělám důvod, proč to hrát a určitě to bude taková série, která snad neumře díky vám, takže super. Takže dneska uděláme první věc a to v hospodě, kvůli vám to nedělám, máme klíč, ve 7 minut to trvat, to je 7 minut, to tady budu ukecávat plus přeskočit, takže přijmout. A 7 minut teď, OK. Jinak budu do pozadí dávat vždycky nějaký písnička se mnou kopraj, ať je trošku živý, nebo to nějaký typ, nebo to budu klidný, uvidím. Mě za tady toho dílu bych chtěla něco takového živýho, fakt nějakou no kopraj, co nějaký remix. Tak jo, do podzimy nemůžeme, to samozřejmě s ním slávy, pevnost o 25, že ano. Ano. Takže cech, teď jsem u cechu od mýho fanouška, vážně velkého fanouška, což si už jako tady ten fanoušek mě bere, jsem snad jako druhý youtuber, na který se nejvíc dívá, takže určitě se to vážím. A já tady po celý odejdu. Má 14 letáku a já odsa odejdu s tím, že ho pozvu. Tak se odsa odchází. Dřív to bylo jednoduchý. Teď máme trošku problém. Já tady ty videa budu dělat třeba dlouhý, třeba hodinový, protože pom se daleko je prostřihnout. Dneska si udělám hodně krátký. Počet členů úroveň 9 až. Proč mi zvučí moment, já se jenom vypnu basák. V pohodě, vypnu jsem si basák. Jo, jako musíš mi vůbec u kanálu Strike Day, vůbec mu to nevadí, ale já chci udělat svůj vlastní cech. To je ten problém, že já si chci... Jo, počkej, už vím. Ano, tady by měl jít nějak vykopnout ten člověk. Tady vždycky mám bota. Jo, pustě co, jsem šikovnej, dostal jsme se tomu. Tak, já teda zalu... Nikdo mi psal, ať, že určitě ať natačím sérii tady z toho, že se na to určitě bude dívat a že bych chtěl, aby jsem udělal cech pro fanouška. Jsem si řekl, není to špatný nápad, tak ne. A hrál jsem, nebo jsem si úroveň 10, ať počkám na vás sem do podzemní. Jinak, dneska si ještě tu postavičku vylepším, máme tady Elíky, co jsem dostal z čarou obchodu, sílu, nechám za to něco jiný. Ne? Jo. To radši prodám. První je duch, já jsem úplně zapomněl, na co je duch, takže radši si tady ten elixír nechám. A cech mě stojí pouze 10. 10 zlatáků, takže já to založím a založíme. Třeba polo... Ale mohu se to už nedá přepsat, že jo? Polopa. Tes. Army. OK. Polopa, tes, army, ano. Nebo to máme takhle velice, co jde na to. Polo, pates, for fun, for fans. Dáme to malinký teda. Polo, pates, for fans. PFF, super. Abych to asi založil takhle. Polopatas to sedí, for fans. Fans jako fanoušci, ne jako jeden fanoušek, že ho teď založit, ano. A tady v tom se dneska trošku podoštělujeme, já vím, dneska to bude takový nudný. Jo, jinak zbrojivna. Tady je za houbičku a já jsem minule dostal dost houbiček, jsem si říkal, ale není problém. Tak jsem si koupil za jednu houbičku, tady. Hůl inteligence 36, což je pecka. Sám ty hodí. A koupil jsem opasek, ten samozřejmě musí hrát do hajzlu. Tak. Tady nám to spadne, jako s tím nepotřebuji, mám tady štěstí, jo. To obratnost, nevím, kde mám to obratnost. Tady, v rukavicích, OK, tak to teď nějak nezměním. A tady to bychom mohli navýšit, já už jsem to trošku navyšoval, ale musím si počkat na prachy. Zkusím nějakou arénu, protože jsem viděl, že dost mi dávají, tady jsem dost slabý. 9. Mě nakopou vždycky bojovníci, jako... Šup, ještě tady, tak. A to bych chtěl vysypat. Můžu se rozvědět, jak to můžu vysypat.
Ne? Ne? Fakt? Nechci obrazit souboj. Mám se ještě co učit, tady s tím. Tak, to je naše postavička jiná. Tak, až já si napíšem. Jestli jsi můj fanoušek. Ne, já jsem řekl, jestli jste fanoušek, jak přijete, ale... Jestli chceš zažít zábavu, napiš a pojď nám to cechu. Teď jsem zjistil, že jsem udělal hrubko, jestli tady chytáte za hlavu. Ne, nebudeš v pohodě, tak. Jinak hodně lidí si tady píše, jako kolik má dungeonů a tak, jo. Já to nebudu prostě, tady to můžete vidět dole, takže nevadí. A jinak jsem něco chtěl ještě, teď jsem si to na to vzpomněl, jestli jsem to zapomněl. Jsem ale magor. Jo, zvíře jsem si ještě nekoupil, sice není potřeba. Čaro obchod dneska nepotřebujem, tady to máme, jo, houbičky. Já jsem si koupil právě to, za jednu houbičku jsem říkal, ale minule jsem dostal dokonce ještě jednu z brusu úplně to náhodně, což je jako 0, ne, to je snad 10 nebo 3% šance na to, že padne houbička, já nevím, to mi když tak napište do komentářů, když najdete kolika procentní je, že padne houbička z questu, kromě toho prvního samozřejmě. Protože mi padla ještě a místo 15 mám 18 jsem měl, teď mám 17 a to mi nevadí, že jo, a nebudeme s ním moc, no šetřit s ním budeme hodně a nebudeme rozhazovat, jinak když se koupnete do houbičkářů, teď já tam mám připojení přes tím, takže můžu pouze obchodovat přes tím peněženku, což znamená, že budu určitě prodávat hodně věcí. A musím se k tomu nějak dostat, takže musím se dostat k věcem, abych je mohl prodávat a pak si můžu kupovat houbičky. Nicméně do toho nebudu moc sázet, jo, uvidím vždycky tak podle nálady, ale chtěl bych do toho hodit aspoň nějakou tu houbičku, no. To teda jo, tady možná se za těch 5 eček, jo, jsem už, možná těch 50 tam do toho hodím. Jinak, ten se jdem ještě dodělat, než tam jsem. Vítej v cechu, kde se doufám, nebudeš nudit, a smiley. Tak, nějak darot, pak sem dodám pravidla a tak, a tu už natáčíme dlouho, a já jsem to ani neprostřih. Tak jedna věc, já vypnu zvuky, a dobrý, máme houbičku, jasně, nechci uložit souboj, já jsem ho měl nechal uložit. Ne. Tak to začít. A ne. Ode jako jsem podzemí. Ne, co to nastavení zvuku. Porno přeměty ještě. Tak já zkusím arénu. 4 jsem dostal, ty hustý. Tam jede. Kolika mám života? Vytrvalé života 1000. Mám na to tak den? Ty jo, ona mě jede, já to normálně vidím. Ten věda taky. No, vstoupíme, uvidíme. Jo, já jsem vypli zvuky. Já jsem kokos. Tak byste to možná slyšeli a možná nevím. Pecka. Získaný výhla 100. Získanou pozic 13 000 pozic. Opět jsme získali nějaký pozice. A získali 4 goldy. Takže si ještě koupíme něco, než půjdeme k tomu toho ducha. Ne. Ale tady nic nepotřebuju. OK. Zkusím ještě do sílu. A výdrž plus inteligence, to by bodlo. Mám káta, že inteligenci si dám, tohle si dáme. A já zjistím, co je ten druh zač, podle mě hraje na obratnost. Inteligence 2 nejde potřeba, jo? A tak já si teda vytřebám obratnost, jelikož mám výdrž, tu jsem si bohužel dal minule, jsem pako, nevím, jak jsem se dal. A my jdeme na to. Nebo... Ne? Tak, teď jdeme na to. Ne, teď jdeme na to. Tak. Tak vydržte palce, třeba to dáme hned jako první, to by byl for. Asi ne, on je hodně silný. Počkej, really? Really? Really?
my god, já jsem si dal na poprvý, a to je, oh, já jsem si dal ducha na poprvý. Tak to ne, tak to je kurňa easy. Tak to jsem vážně nečekal, jako, dobře, jako, ale my jsme level 10, jo. Asi to holí to bude. Zkusíme ještě další. No, houbičku jsme dneska dostali, tak já jenom zkusím. Ta volba by větší. Tak dostáváme sodu. No, to už bude jiný boj. Takže, zkusíme příště. Pokud si pamatuju, tak by se mě nějaký ten item dostával, když jsme se o level menší, takže stále máme ještě možnost to dohnat. A jinak, já tady nebudu moci zvyšovat level, protože vždycky chci si ho zvyšovat s váma. Ale napište mi, jestli chcete, aby jsem si zvyšoval a vždycky třeba určitýho levelu to viděl, ale já jsem chtěl s váma projít prostě všechny dungeony. A to je ten problém, že potom nemůžu procházet dungeony, protože čekám na vás, takže já budu hodně pomalu se asi expit, jo, abyste viděli ty moje dungeony. No. Nebo nebudu zkoušet dungeony a pak tam půjdu jako velký level, no, takže mi napište, co tam chcete. Jinak, nevím, jak dlouho natáčíme, vždycky to bylo krátký video, nečekajte něco velkého. To vůbec ne. A hlídku ještě dneska nedáme, ještě dáme jednu arénu. Ne, nemůžeme asi 7 minut. To možná se 3 minuty máme dál navíc. No, houbičku to dávat nebudeme a ještě si upravíme tohle, takže šup, jdeme tam. Já mám rád takový, jako něco jako draky, dokud jsem i u The Dragon jsem dokonce i hrál League of Legends, mimo Česko, takže super. Takže jako takový dráček vždycky potěší. A určitě mi napište, co byste chtěli za ARP, jestli ho chcete změnit potom, když tak, jestli, nebo jestli chcete nastoupit ke mně do cechu, tak samozřejmě mi dejte nějak vědět do komentářů, třeba jak se tady jmenujete, nevážný. No, mi napište polopates, takže znáte, mimo jiných, tak mi napište do zpráv, že jste mý fanoušci, nebo ne, to je blbý, kámo říkal, ať to udělám fakt pro fanoušky, napište mi, že třeba chcete do mě do cechu, že si děláte na YouTube, nebo tak, nebo že jste o tom slyšeli a chcete přijít, prostě něco takhle napište, já s vás samozřejmě sem pozvu, není problém. A tady už to můžete samozřejmě navrhovat potom, ne. Jo, ten erb jsem, ale sakryš. Tak. Nějaký pořádný erbík. Nějaký, jo, ten byl hustej. Barva. Jo, takže tam bych dal, já mám podklad bílej nadpis na červeným, takže půjdeme na bílej, ano. A šup. A to uděláme černý, jo. Jako prostě naše logo, super. Barva emblému, ne, nech to. Štít. Chci barvu. Já chci barvu. Tak nic. Jo, vlastně to se nemění. Šup, a polopatec for fans, děláme nějaký fakt luxus. Je to hej, co to je za barvu emblemu, já chci bílou. Chci úplně čistě bílou. To je ona. To nevypadá vůbec špatně, a teď ještě ta helma. Ne, jsem blbej. Já se v tom teď neorientuji vůbec, jak to úplně změním. Co ta hvězdička nebyla špatná? Ne. Ne, to ne, to se k těm lvům ne... To ne. Hlavu ne. Korunu taky ne, to spíš hvězdičku. Ta hvězdička byla dobrá. A ještě zatím. Zatím to udělám něco... Fuck. No, to se k tomu nehodí moc. Se k tomu vůbec nehodí. Tyjo, že by ten modrej? Že by takhle modrej? Co tady? Ale teď jdi do hajzlu, tady no. A kam hraje CSko, se pecka. Jenže já nevím, já to nebudu jako nějak specializovat, ale tím jsem dal mák, jakože mák to vede a když tak mi pomůže, řekněte, co byste chtěli změnit, já možná tu helmu změním. Ale houby. Ne. Ne, nechci. Tam je to vtipný. Jo, dáme tohle. Zatím to aplikujem. OK. Počkej, ten jde půl jako polopates. A kolik to stojí? 5?
a 5. Takže já udělám jednu věc, to hned zvýším. Ale to není nějak důležitý. Ještě dneska hodím nějaký ten úkol. Tady třeba za minutu 45. Pak se s vámi rozloučím, dneska to bylo krátký video a chtěl jsem jenom co a jak. A jinak samozřejmě všechny základy jste viděli, sice v tom polpaté zkouší, ale i tak jsem vám to chtěl prostě dneska ukázat. Jinak pevnosti uděláme teda od levelu 25, takže na to se těšte. Jinak příští podzemí si na vás počkám s váma, takže se vyexpím a udělám si peníze, aby jsem si... Vydělám si peníze, aby jsem si mohl hezky dodělat všechno, myslím, že on byl bojovník, takže bude se hodit cíla. Tak, Sin Slavik necháme, cech. Se mě, ten budu sledovat, každý den budu sledovat, všech jsem přijde, jestli teda něco... A jestli jinak mi ještě, jestli jste mi to poslali, tak mi tak můžete napsat na Skype, na Steam, do soukromých, na Twitch, klidně, že jo, není problém, do toho Hexit, co tě pozvat. Hexit, co zrovna? Hexit. Co zrovna? Jak jsem přemýšlel, jinak jsem přemýšlel, že bych otevřít a chci pozvat. Pozvat tohoto hráče do svacu, ano. OK, a my tady můžeme být i přátelé. Přijat tohoto hráče na seznam přátel. Aha. Ano. To jsou moji přátelé. Aha, tak takhle si to udělá, že všechny lidi, co mi napíšou, že viděli můj server jenom tak, tak já si samozřejmě přidám do přátel, to není problém. A bude samozřejmě tím pádem i v cechu. To je super, jako, tak to je super, no. Takže určitě dejte vědět, kdo hraje Minecraft, kdo hraje, všech jsem přijde, kdo ne a dejte mi jak vědět, jinak já jsem přemýšlel, jak vás pozývá přímo do cechu, jako do cechu by vás pozýval. Do toho cechu byla pozývat přímo jako ve firmu, ale to nevím. Se vás budu pozývat za kamerou a pak jen ukážu, kdo mě přijel. Určitě jako myslím, že je to zajímavý. Já to tady trošku ještě do expim. A vy si mějte hezky, krásný zbytek dne nebo večera a úplně tu držku si upravím s vámi, to jsem chtěl upravit. Jsem chtěl ještě upravit, ale... Ty oči jsou špatný. Ty chci jako vysmá. Jo, to je ono. No, jsem socka. Takže příště to udělám tak, jak jste to teď viděli. A pokud se vám video líbilo, odnete lajkem, určitě do komentářů napište, co byste chtěli vidět, nebo co byste chtěli, abych tady změnil, nebo tak naopak, co bych, abych sem dal. A já budu rád, když mi budete tady v té sérii podporovat, jakož udělaná fakt, protože jste si vylajkovali na polopaté zkouší. Což byla úplně první hra, co jsem tam dal, jo. Takže jako mě zajímá, co teď bude dál. Jestli byl jako takový ostatní, tak to bude docela zajímavý. Tak to bude mít hodně sérií teda jako, ale... OK, dal jsem si challenge a to musím splnit. Tady se mějte krásně, krásně, teď nebo včera, jak už jsem řekl. Mějte se hezky, takže zatím, ahoj.